Jdu vám ukázat moje nejoblíbenější skincare produkty. První začínám mým nejoblíbenějším produktem a to je antibakteriální čistící pěna. V součástí složení je pantenol, který podporuje regeneraci podrážděné pokožky. A krásně hloubkově tahle antibakteriální čistící pěna čistí a je strašně příjemná. Pěnu pak musíte důkladně umýt, takže máme hezky umyto, máme hezky vyčištěno a teď jdeme na... Jdu vám ukázat moje nejoblíbenější skincare produkty. První začínám mým nejoblíbenějším produktem a to je antibakteriální. Krem v sobě má takové drobné mikročástečky, které čistí a odstraňují odumřelé kožní buňky a nečistoty. No a pleť je potom krásně jemná, hebká. Mám to všude ve vlasech, ale to mám úplně vždycky. Nanašíte ten scrub hlavně na vlhký obličej a právě je super v tom, že on působí proti těm bakteriím, které pak následně právě vytváří ty pupínky a to akné. Poslední produkt v mé skincare rutině nesmí chybět krém. Jdu vám ukázat moje nejoblíbenější.